Ahoj Láďo, jak ovlivní AI práci PPC specialisty? Tak já si myslím, že podobně jako práci kohokoliv jiného. Zkrátka je to další nástroj, další věc, kterou potřebujeme přidat do svého toolsetu a nějakým způsobem s tím pracovat. Jedna věc je, že AI ovlivňuje práci specialisty už hrozně dlouho. Všechny ty chytrý strategie, které máme na Google, to je všechno AI. To, co se teď hrozně řeší, ChatGPT a tak, to je takový za mě spíš sranda tool, kterým se dá jako zautomatizovat, ulehčit spousta věcí, ale není to to, co by převrátilo ty PPCčka na hlavu. To už tady máme s Performance Maxkou, s chytrýma strategiema a tak dál. Máš nějaký tip, který by si dal PPC specialistům, co by měli začlenit do své rutiny, co si myslíš, že teďkon je klíčový, zlomový? Hele, já si myslím, že ve chvíli, když objevíš něco, co ti funguje, tak se to pokus zautomatizovat. To je podle mě něco, co je jako dobrý tip, protože napsat dobrý prompt pro jakýkoliv AI je celkem challenge, takže jakmile jednou se ti podaří ten dobrý prompt napsat, přemýšlejte nad tím, jak si z toho udělat nějakou šablonu a jak ho využívat dál a dál a začlenit do té rutiny, protože jako povídat si s tím chatbotem je sice hezká věc, ale čas vám to úplně neušetří.